A nyní se pouštíme tedy do projednávání jednotlivých materiálů. Materiálem číslo 2 je hospodaření města Tišnova 30. září 2015. Požádám paní Žinevku Juzovou, aby nás krátce seznámila s předloženým materiálem. Rozdíl příjmů a výdajů byl ve výši zhruba 8 236 tisíc. Tento záporný rozdíl mezi příjmy a výdaji a současně splátka úvěru, která byla uhrazena ve výši 3 915 tisíc korun, byl dofinancován přebytkem hospodaření minulých let ve výši 12 220 tisíc korun. Co se týká daňových příjmů, tak daňové příjmy k 30.9. byly vyšší o 585 tisíc korun ve srovnání s loňským rokem a výnosy samotných daní byly téměř stejné jako v loňském roce. Když jsme probírali hospodaření 30.6. propad na výnosek daní byl zhruba 2 miliony korun a ke květnu, ke konci května, tento propad byl asi 4 miliony korun. Takže tento negativní vývoj se 30.9. zlepšil a v současné době k 30. listopadu máme na daních zhruba asi o 800 tisíc korun více, než bylo v loňském roce. V rámci daňových příjmů došlo převážně ke snížení daně z přidané hodnoty asi o 2 miliony 300 tisíc korun. Zvýšení došlo převážně o výnosu daně z příjmu fyzických osob ze samostatně výdělečné činnosti asi o 1 373 tisíc korun, daně z příjmu právnických osob asi o 530 tisíc korun, daně z příjmu fyzických osob ze závislé činnosti asi o 289 tisíc korun, a správní poplatky se navýšily asi o 533 tisíc korun. Nedaňové příjmy jsou plněny asi na 84% upraveného rozpočtu. Výši nedaňových příjmů ovlivňují například zpátky půjčených prostředků během třetího čtvrtletí došlo ke splátce 1 milionu korun od organizace Rodinné centrum Studánka, které v žádném termínu 1 milion korun zaplatilo. Do nedaňových příjmů patří ještě příjmy z pronájmu, služby a další finanční prostředky. Celkové výdaje města 30.9. činí asi 61% upraveného rozpočtu. Běžné výdaje byly plněny asi na 70% upraveného rozpočtu a kapitálové asi na 52% upraveného rozpočtu. Velká část investičních akcí byla vlastně dofinancována až v měsíci říjen a listopad letošního roku a některé částky budou ještě uhrazeny v prosinci letošního roku. Za tři čtvrtletí letošního roku na splátkách úvěru bylo zaplaceno asi 370 tisíc korun a z vkladového účtu, kde máme deponované volné finanční prostředky, jsme inkasovali asi 538 tisíc korun. Nyní máme na účtě asi 77 milionů korun, z toho máme asi 11 milionů vlastně faktur a k zaplacení a předpokládáme, že ke konci roku by mělo být asi 67 milionů korun. Tak já děkuji za komentář k hospodaření města ve tři čtvrtletí. Otevřu rozpravu členů zastupitelstva k tomuto materiálu. Pani Pechtová. A já bych chtěla poděkovat všem zastupitelům, kteří se tady v roce 2013 srpnu mimořádně sešli a ten 1 milion korun rodinnému centru Studánka zapůjčili. Myslím si, že jsme ho dobře spravovali. Pomohl nám k tomu, aby jsme realizovali evropský projekt a dovolila jsem si vám k materiálům přiložit letáčky, které byly jedním z mnoha výstupů tohoto projektu. Děkuji. Děkuji. Tak poprosím další dotazy. Nevidím žádné dotazy, zeptám se veřejnosti, zdali jsou nějaké dotazy k materiálu číslo 2.
rovněž nevidím. Nechám tedy hlasovat o návrhu usnesení, že zastupitelstvo města Tišnova bere na vědomí hospodaření města Tišnova 30.9.2015. Kdo je pro? Děkuji vám.